Doufám, že už je hotová, že zase nezaspala. Ano, dobrý den. Dobrý den, co pak potřebuješ? No já se jdu zeptat, jestli Karina už je hotová. Tam, ona zaspala, musím pro ní dojít. Prosím tě, počkej tu, hned tu bude. Ano. Karino, vstávej. Ano, mami, už tu je Sandy. Sandy už je tady. Ajej. Tak ať chvíli počká. Jo, neboj se, bude chvíli počká. Tak já jdu ještě chvíli říct, ať ještě počká. Jo. Nemím, cukinku si dneska dát nebudu. Dám si tohleto brejle, abych viděla. Tak a jdu. Pa. Mami? Ano? Pa. Už teď ním Sandy. Ahoj, Karin. Tak zase zaspala, co? Jo. Sorry. To nic, je ti pomůže. Tak šuchaj tam. No. Mohla bych si prosím tě k tobě dát věci? Zase nemáš kabelu? Zase. Tak jo, dělej. Dík. Nějak to tam nejde. Tak, brýle. Vyrážíme, já ti pomůžu s tím, jo, díky, jsi hodná. Míno, vstávej. Co se děje, mami? Musíš do školky. Jupi, za holkama. Kde je Karina? Už šla do školy. Ani se mnou nerozloučila. Ale rozloučila, jen si ji nevnímala. Tak pojď, jdeme. Jo. Hej, Harry. Jdu s malou do školky. Za chvíli jsem zpátky. Ale ty musíš do práce, ne? Ježišmarja, no jo. Kde má svačinu? Rychle pro ní dojdu. Tady ne. A běž. Tak čau. Čau. Tak, a my taky jdeme, Míno. A Adriánku tady necháš? Bez dozoru, no to radši ne. Tak jí dojdu pro kočár. Jdeme. Chceš už chvíli vést, Míno? Můžu, jasně. Tak já už taky. Tak, ještě musím pořádně zamčít. Tak. A je to. A jedeme. Tak jsme tady, mami. Jo. Tak už mi ho pojď. Tak čau. Ahoj. Ahoj, Míno. Ahoj, mami. Tak si běž rád za. Ahoj. Dobrý den. Tak, a my jedeme domů. No. Tak, teď já nemůžu. Tak pojďme. Tak, a teď.
se půjdu na chvíli střímnout a počkám, až všichni přijdou. Ano. Ahoj, mami. Už jsme doma. Ahoj. Ahoj, mami. Ahoj, ahoj. Tak, už mám uvařenou večeři. Kde je tatínek? Tady. Tak jo, nachystám vám večeři. Tak, tady máte. No tak. Tak šupejte, papac. Jupi. A prosím vás, pak si to po sobě odneste, já už musím jít spát. Dnes jsem velice unavená. No já už jdu taky s maminkou spát. Tak dobrou. Dobrou, tatí. No tak pojďme spát. Tak dobrou, Míno. Dobrou.